Moje jméno je Miloš Kryšák a budu vás tímto večerem provázet. Dnešní téma je Customer Journey. Vítám naše dva hosty. Prvním hostem je Lukáš Čech z Netery. Lukáš o sobě píše, že zastává pozici Digital Analytics Heavy Lifter. Možná nám k tomu něco řekne. A taky vítám Romana Apeltavera, který je COO H1, ale jistě ho znáte i z poslední středy, kde se ještě představil v roli Web Analytics Strategista, takže teď je tady zase v roli experta. Lukáši, co je tedy heavy lifter? Těžko zvedač. Takže souvisí to s customer journey, ano? Je to těžká práce? Ne, souvisí to obecně s prací, kterou dělám, a my jsme v Netereře trošku jiný, možná nás znáte jako firmu, která hodně propaguje principy svobody v práci. A my se tím pádem jako snažíme v zásadě určitýma takovýhlema menšíma detailama a nabořit takovej ten stereotyp prostě nějakých třípísmenejch zkratek začínajících na C, protože to vlastně jako moc nevypovídá o té práci, kterou děláme. A já jsem chtěl tím svým označením nebo štítkem ukázat, že se nebojím té tvrdé práce, která pod tou analytikou vždycky je. Někdo ji musí udělat. Takže... Velmi dobře, děkuju. Tak já doufám, že ten podprahovej odkaz tady na Romana, že to může klidně pokračovat a že ta diskuze bude tímto hrozně zajímavá. Já bych možná začal takovou obecnější otázkou. Odkud se customer journey jako téma bere? Je to něco naprosto novýho? Nebo je to něco, co se léta probírá? Odkud se to bere dnes? Tak já jsem se s pojmem customer journey poprvé setkal vlastně asi v telefonice, čili už pár let dozadu, kde se tenhle ten buzzword řešil jako slovo, který popisovalo zkušenost zákazníka s tím operátorem, kde se zajímali lidi z marketingu a customer care oddělení a podobně o to, co ten zákazník zažívá, čím ho ta firma potěší, čím ho dokáže potrápit a podobně, a snažili se komplexně podchytit ten zážitek toho uživatele a zákazníka. Takže téma, nebo buzzword jako takový už pár let starý je a teďka nově začíná nabírat zajímavý obrátky a zajímavý nový významy právě v onlineu, kde se začínáme věnovat tomu, jak ten zákazník reaguje s našima reklamama, jakým způsobem, jakou cestou dochází k tomu, že nakonec nakoupí a co všechno předtím zažil a viděl. Dá se to, co teď říkáš, chápat právě jako definice toho, co pod customer journey nebo customer journey analýzy rozumět? V zásadě jo, to čemu my teďka říkáme customer journey, už jsme ten pojem přebrali od kolegů z Quizmy z Německa, je to, že dokážeme a snažíme se právě pochopit a dát našim klientům informace o tom, kudy ten člověk prošel, co všechno viděl, jaký různý komunikační kanály ho zasáhly před tím, než se nakonec rozhodl udělat objednávku. Takže jako jo. Jaký je tvůj pohled, Lukáši? Já jako obecně si nehovím úplně v buzzwordech, jako je to prostě něco, co... Já bych řekl, že jako když si každý jako to slovní spojení prostě v hlavě nějakým způsobem vytvoříte, že prostě každý si dokáže na to napasovat nějakou jako vlastní variantu toho, co pod tím zrovna vnímá. Pravděpodobně to bude souviset s tou prací, kterou zrovna děláte vy, a uvidíte tam prostě nějaký překryv. Prostě, jo. Takže neexistuje určitě nějaká jako obecná definice. Já něco takového můžu taky vnímat prostě z hlediska toho, že jsem webový analytik a snažím se těm klientům zprostředkovat
nějakou informaci širšího kontextu o tom, že ten člověk jako nepřijde z prokliku, z PPC reklamy a nenakoupí a tím to celý hasne. Že? Prostě děje se tam toho asi pravděpodobně trochu víc a asi je to v tom čase nějak rozložený. A radši spíš se bavím o tom, v tom širším kontextu a v nějaký jako srozumitelný takovýhle planý češtině, než jako, že bych věřil tomu, že když použiju takovýhle termín, že mi ta druhá strana automaticky chápe, co tím myslím. No, to důležité, co zatím je, že prostě ta pointa customer journey je o tom, že nejsou všichni lidé stejní, každý se rozhoduje nějakým jiným způsobem, každého zasáhne jiná část vaší reklamy, každého natchne jiná část vašeho webu a tahle ta forma analytiky má za cíl právě pochopit to, jaký ti lidé jsou a čím se liší, nebo co je naopak spojuje a co reálně dělají vlastně. Je to celé o tom správně pochopit to, kdo jsou vaši zákazníci. Jak moc v této chvíli, když se bavíme o digitálu, souvisí vlastně ten buzzword customer journey s daty? Je to, ty si říkal, Romane, teď na začátku, že vlastně v telefonice jste používali ten pojem spíš jako popis toho příběhu, jak ten zákazník vlastně funguje v té své cestě nebo životnosti s tou společností. Čím je to dnes? Dnes zdá se, to asi všichni předpokládáme, je to postaveno na datech. Jakou roli tam hrají data a má smysl hovořit o customer journey bez dat? Určitě má. Jako když ses mě právě zeptal předtím na ten buzzword, tak jsem si vlastně uvědomil, že dneska dopoledne na schůzce u klienta jsem to vlastně použil. Jo. Nějak asi přistížen příčinu. Jde o to, že pro mě je to jako komunikační prostředek, kdy potřebuju já jako analytik nějakým způsobem se dobrat k tomu, co vlastně ten biznis našeho klienta jako znamená z jeho pohledu. A pro mě tohleto jakoby v té první fázi vůbec nesouvisí s těma datama. To je potom ta odvozená věc. Já vlastně chci slyšet, co si myslí ten klient o tom, co se vlastně má dít jako s tím jeho zákazníkem. A mě je pak strašně krásný, že během té komunikace jakoby si tohleto vyjasníme a pak se teprve snažíme podívat na ty data, jestli to tak opravdu je. A často zjistíme, že to je úplně jinak. Že ta představa o tom, že ten člověk se nějak chová a nějak projde tím procesem, který mu ten klient předkládá, tak prostě se to liší, ale jako komunikační prostředek na ten začátek, abychom si vyjasnili, čeho on se snaží dosáhnout. A já díky tomu jsem schopný mu vlastně potom dodat tu informaci, zda se to děje tak, jak on očekává, nebo zda se to děje jinak. A tam jsou ty zajímavé místa, kterým se pak stojí za to věnovat, kde je skrytý nějaký potenciál, kde se dá rozhodnout potom, do čeho dál investovat peníze. Buď se změní trošku to uvažování toho zákazníka, toho našeho zákazníka, toho mýho klienta a uvědomí si, že vlastně jako by možná měl změnit to svý uvažování a tu cestu postavit maličko jinak, anebo prostě se snaží nějakým lepším způsobem navíc toho zákazníka, aby tou cestou prošel tak, jak se čeká, protože je z nějakého důvodu ta správná, nebo optimální minimálně. Takhle u mě customer journey je jeden z mála buzzwordů, který říkají to, o čem to je. To slovo customer je to podstatný v tom. Rozhodně to není o tom, že na prvním místě jsou data, na prvním místě jsou ty lidi. A to, jak vy se je snažíte oslovit, co s nima se snažíte dělat, jak se je snažíte zaujmout. A samozřejmě ty data jsou to, co my dokážeme, ne to, co musíme dělat a to, co dokážeme dělat. Dneska už dokážeme spojovat různé formy dat a dokážeme toho měřit stále víc, dokud nám Evropská unie nevezme cookies, ale zatím máme spoustu možností a spojujeme je dohromady a ty technologie nám dneska dávají možnosti rozumět lépe tomu, co ty zákazníci skutečně dělají. Takže o datech to je, protože jsou k dispozici a v druhý řadě i protože jsou i v Čechách lidi, kteří dokážou s těma datama pracovat, dokážou se nad nima zamyslet a dokážou nad tím udělat smysluplnou analýzu. A možná jako z praxe
jak popisoval Lukáš, je to o tom, spousta analýz je potřeba dělat právě tím způsobem, že se my spojíme s klientem, probereme s ním, co on dělá, co si myslí o tom, co by mu mělo fungovat, pak se podíváme, proč mu to nefunguje, i přesto, že si myslí, že by mělo. Customer journey analýza je jedna z věcí, která se dá dělat z velké části tak jakoby out of the box, protože tam to zadání je vlastně celkem jasný, analyzujeme nějaký relativně úzký profil informací, se kterými můžeme pracovat, byť z mnoha zdrojů dat, a ve finále z toho nakonec vypadne nějaká informace, která pro toho klienta může být velice přínosná a může ho někam konkrétně posunout, i když třeba do určitý míry nebyl na tenhle ten typ práce ani analytiky moc připravený a třeba ani nepoužívá žádný jako extrémně pokročilý analytický nástroje, tak i přesto dokážeme s tím nějakým způsobem pracovat. To je ta věc, která je vlastně dneska k dispozici. Kdo je potom typickým zákazníkem pro takovou customer journey analysis? Na koho se to obrací vlastně? Kdo z toho může benefitovat? Já bych to jenom ještě maličko uvedl napravou, nebo ne napravou, ne? Maličko to posunul někam jinam, protože my jsme tady vlastně všichni jako z agentur, tak mám pocit, že většina toho publika buď bude z konkurenčních agentur, tak vy si koukejte zacpat uši, nebo jděte na jedno, ale jako pro ty lidi, co nejsou z agentur, tak my jako se tady nebavíme o tom kvůli tomu, aby jsme prodali svoji práci. Vlastně tohle je něco, co lze použít i bez agentur, bez nás. Já jsem právě se snažil dneska ráno na té schůzce vysvětlit, že to je prostě něco, co mě jako, když se vžiju do toho svého klienta, tak mě jako biznismenovi nebo někomu, kdo obchoduje, zejména v digitálu, umožní to, že když si to vlastně z té hlavy vytáhnu a pokusím se to nakreslit na papír, co se tam jakoby má dít vlastně, tak mi to odevře spoustu jako krásných obzorů, který normálně nemám, protože tam vždycky v té hlavě jako ten mozek se dokáže věnovat nějakému omezenému množství věcí najednou a nevidí ten širší obrázek a jakmile si to prostě jsem schopný nakreslit, tak najednou to je někde nakreslený. Já už to můžu diskutovat s kýmkoliv, kdo je kolem té mý firmě, kdo se k tomu má důvod vyjadřovat, že těch rolí tam je vždycky víc. A nebo si tam přizvu tu agenturu klidně, když mi s něčím z toho pomáhá. A najednou se jakoby bavíme o jedné poměrně konkrétní napsané věci, že tady se jakoby má něco dít nějakým způsobem. Dokud to zůstane v těch hlavách, tak to jako není to ono. Tomu nemá smysl říkat customer journey prostě, nebo jakkoliv jinak, protože ty představy v těch různých hlavách budou vždycky různý. Ale jakmile to je prostě nakreslený a popsaný, tak se můžeme bavit dál a posunout to někam, kde to funguje líp. Nevím, jestli jsem úplně odpověděl, už si přesně nevybavuju, jak zněla otázka. Já myslím, že odpověděl, ale zároveň si tu otázku zrušil trochu. Tak já se pokusím zeptat jinak. Z tvého výkladu bych pochopil, že tedy, ať dělám v podstatě cokoliv, jakýkoliv biznis, tak něco takového, jako můj zákazník mě musí zajímat a zajímá mě, jakou cestou prochází. Že ano. Teď existuje nějaká prostě kritická mez, nějaká velikost toho biznisu, nebo je to vázáno na digital, kdy začínám řešit customer journey na základě dat, kdy dělám datovou analytiku? No, jako nemyslím si, že to je úplně nutně o velikosti. Prostě úplně nejjednodušší asi věc představitelná, kterou všichni víte, ať se bavíme trošku konkrétnějc. Bavíme se dost často prostě o tom, že akvírovat novýho zákazníka je strašně drahá věc, když už někdo u nás jednou nakoupil, tak vlastně je jednodušší ho udržet. To už je customer journey, on už se prostě jakoby posunul v tom svém životním cyklu do úplně jiné role a my v tu chvíli musíme k němu přistupovat úplně jinak. A teď je úplně jedno, jestli k tomu máte data, nemáte data, ten koncept je pořád stejný, ale my říkáme, že prostě na digitálu tohle je samozřejmě výrazně jednodušší, protože tahle informace tam žije. Já si jako nemusím jako ten chlapík v tom krámě na pokladně pamatovat, jestli tenhle ten obličej, který mi je nějak povědomej,
jestli u mě nakupuje pravidelně, nebo co u mě nakupuje. Já to všechno mám někde v datech a už si můžu jenom prostě bavit o tom, jak nastavit automatizovaně nějaký pravidla, případně se prostě do těch dat podívat trošku hloub, abych to pochopil ještě líp, protože prostě bez těch dat ta kapacita lidského mozku bohužel jakoby neumožňuje tenhle typ uvažování. Takže v digitálu to prostě jenom máme o něco jednodušší. Já myslím, že to zní dobře. Co mě tedy taková analýza ve finále nabídne? Co já můžu očekávat, ať už spolupracuji s agenturou, ať pracuji jenom v offlineovém režimu, ať mám vlastní kapacity na to zpracovávat data? Co ve finále já z toho získám? A co by se mělo udát? Jo. Tak pokud se bavíme o customer journey, která je primárně o tom marketingu, o tom, jak oslovíme toho zákazníka, jak si koupíme novýho zákazníka, nebo jak ze stávajícího zákazníka uděláme znova stávajícího zákazníka, tak to, co nám to přináší, nebo to, co samozřejmě všichni řešíme, jsou peníze a efektivita. To znamená, že jako principem této formy analýzy je to, abychom věděli, kam máme investovat peníze, který kanály se navzájem podporují. Jak říkal Lukáš, když se budeme bavit úplně konkrétně, pokud máme klienta, který dělá displejovou reklamu, chce být hodně vidět, investuje do banerů, utrácí za to strašně moc peněz, do toho dělá nějakou výkonnostní reklamu, aby to krom toho, že je vidět, tak aby to nějak jako konvertovalo a měl nějaké objednávky. Tyhle ty věci kombinuje a do toho zapne ještě třeba retargeting nebo remarketing nebo e-mailovou komunikaci s těma zákazníkama, aby opravdu to měl všechno skvěle podchycený, tak komunikuje velmi intenzivně a potřebuje v těchto těch všech kanálech najít tu zlatou cestu, která opravdu funguje. Co je typický problém dneska nebo současného fungování marketérů v onlineu je ta naše typická problematika toho last clicku, to znamená, že poslední zdroj může za to, že se zákazník rozhodl nakoupit právě u nás. To, co právě pomocí customer journey nebo multi-channel analytiky řešíme, je právě to, aby jsme zjistili, který ty zdroje tomuhle tomu poslední kapce vlastně jako přispěly, tak se snažíme právě najít ty předchozí zdroje. Čili pokud klient dělá displejovou reklamu, dělá videoreklamu, dělá e-mailing, tyhle ty všechny věci toho člověka nějakým způsobem ovlivňují. A velice často se stává, z těch analýz hodně vyplývá třeba i to, že pokud děláte displejovou reklamu správně na ty uživatele cílíte, tak velice často je ten banner, který ten člověk někde třeba jenom viděl, nemusel na ně ani kliknout, ale byl prvním důležitým zdrojem, prvním touchpointem, kdy jste toho člověka poprvé zaujali a on vás se s váma seznámil, potom třeba přišel přímo na váš web, pak zase odešel, pak vás zase vyhledal, protože už si vás pamatoval a klikl na reklamu třeba na Google, tak a teprve potom objednal, tak typicky tohle to je normální chování zákazníků. Jestli jste někdy něco kupovali na internetu, tak víte, že jste prostě neudělali to, že jste z hlavy nenapsali název nějaký firmy, o kterých jste nikdy v životě neslyšeli, a tu jste si vygooglili nebo napsali rovnou URL a přišli na ten web a koupili to prostě v té první návštěvě. Vždycky jste dělali nějaký, nebo vždycky, jako většina lidí dělá nějaký výběr, většina lidí se seznamuje s produktem a většina lidí vybírá ten správný produkt. A customer journey analýza je právě o tom, aby ty marketéři věděli, že pokud utrácejí obvykle miliony za tu banerovou reklamu, tak aby věděli, na kterém serveru to dává smysl, který ten zdroj funguje tak, že ty lidi poprvé osloví, poprvé zaujme, aby nějaký jiný kanál potom doťuknul. Takže z velké části je to samozřejmě o penězích, o té efektivitě a hlavně se to dělá kvůli tomu, že ten standardní last click model přestává fungovat a začíná optimalizovat ten marketing ne úplně zdravým způsobem, začíná jakoby manipulovat to, co děláte, podle toho, jak to vyhodnocujete, a customer journey analýza je ten krok zpátky, který se opravdu dívá na tu realitu a snaží se ji pochopit. Takže z mýho pohledu je to primárně o té efektivitě. Pojďme to trochu zesložitit a udělat zajímavější. Tohle je jakoby jasný, že jo? Ale pokud do toho ještě doplníme
to, že zároveň nejde vždycky v první řadě o prachy, ale že jde taky o to dosáhnout vyšší spokojenosti toho zákazníka. A přestaneme se pohybovat, promiň Romane, ale zní mi to tak trošku, že teďka jako se pohybuješ hodně jakoby vepředu v té akvizici, ale já jako tohle to vnímám ze širšího hlediska. A konkrétně se zase budu bavit o tom, co prostě děláme my u našich klientů. Já si nejvíc teďka hovím ve finanční vertikále, která má na konzultanty našeho typu dost peněz, takže máme díky tomu dost času se tomu věnovat pořádně a přijít i s nějakýma zajímavými řešeníma. A není to jenom o tom, jak se namixují ty kanály, že jo? Prostě není to jenom o tom, že dobrý, teď musíme ukázat banner, teď ten člověk přijde z mailu a teď si klikne na PPC. Prostě samozřejmě to je naprosto bezobzačný a o ničem. Takže co my děláme, je začínáme se bavit o produktovém cílení a k tomu potřebujeme na tom webu teda měřit ten životní cyklus zákazníka nejenom z hlediska toho, že je nebo není zákazník, ale taky z hlediska toho, jaký má produkty, o jaký produkty se zajímá, na co se dívá, jestli náhodou nemůžeme z těch dat vykoukat třeba taky ještě to, že když už ten zákazník má nějaký produkty, tak ostatní lidi, kteří je mají taky, tak třeba mají nějaký jiný podobný k tomu. A začíná se nám to trošku komplikovat. To je jako jedna komplikace, je ten obsah. Druhá komplikace je, že ani digitál není samozřejmě úplně neprůstřelný. Takže jako ty lidi nejsou úplně s námi kamarádi, že by prostě používali jeden počítač, jeden prohlížeč a když si potřebují zrovna něco koupit, tak aby rychle spěchali k tomu stejnému prohlížeči a udělali tu další akci tam. Takže samozřejmě musíme v tu chvíli jako dost řešit taky tuhle situaci, která jako obvykle není úplně snadno řešitelná. Jo? Prostě Takže se jako hodně komplikují tyhle ty věci, ale jakmile my jsme schopní říct, že tohle chceme dělat a že nám to za tu efektivitu a za tu spokojenost zákazníků stojí, tak se do toho my pouštíme prostě technicky víc do detailu a pořádně, že se snažíme napříč těma kanálama, na webu, na mobilu, napříč různýma prohlížečima, zařízeníma identifikovat tu osobu, identifikovat ji v první řadě nějakým, řeknu, i anonymního uživatele nějak nasladko podle toho, řeknu, prediktivního modelování, který se snaží z toho chování toho člověka pochopit, jestli náhodou nepatří do nějakého chlívečku, který se chová podobně, takže předpokládáme, že už někam patří a už zase jakoby ta další akce dává potom větší smysl v té cestě nějakým způsobem zacílená. A nebo samozřejmě v momentě, kdy ho chytneme, kdy se nám přihlásí, kdy se nám registruje do newsletteru, kdy nám dá jako jednu jasnou identifikovatelnou informaci, tak si to další zařízení připojíme k tomu master profilu toho člověka a už jsme schopní daleko líp prostě zacílit tu nabídku, ať už je někde v reklamě, ať už je v banerové síti, ať už je přímo na tom webu, nebo ať je to v e-mailu, anebo dokonce ať je to třeba na nějakém terminálu, nebo v prodejně, pokud prostě to technicky možný, pokud ta investice do toho dává smysl, tak na všech těchto z těch kanálech jsme schopni tuhle tu věc dělat a snažíme se o to. Máte v tom spor, Romane? Ne, nemáme. Typicky tohle už je přesně to, co se děje na základě toho, že máš ty data, znáš ty lidi, víš, že to dává smysl a dokázal si to spočítat, protože prostě víš, kde se ti lidi pohybují a jak se vlastně chovají. A ta journey, ta cesta je opravdu o tom, že pokud se k nám na web vracejí naši stávající zákazníci a noví zákazníci, potřebujeme to vědět. Pokud k nám na web chodí lidi, kteří mají nějaké produkty, mají s náma nějakou zkušenost a zároveň ještě děláme marketing, tak je docela dobrý to vědět. Jedna z nejtypičtějších otázek samozřejmě, kolik procent lidí na našem webu jsou naši stávající zákazníci a podobně. A do té customer journey to patří. Prostě je to jedna z těch důležitých věcí, vědět, jak často ty naši stávající zákazníci chodí k nám na web, co si vlastně přečtou o tom, co se snažíme prodávat a podobně. Takže jsme v tom zajedno určitě. To je trochu škoda. Zautočím z jiné strany. Jaký technologie se využívají u customer journey analysis? Vy jako analytici, webový analytici, předpokládám, že to není jenom o těch příbězích, ale
je to postaveno na ty technologie, co se vlastně využívá, kde to probíhá. Předpokládám, že když já jsem klient, tak mě dáte nějaký výstup, řeknete mě tu interpretaci, ale kde se to vlastně děje? No, těch nástrojů je celá řada, ale nebylo jich dost, takže my jsme se třeba rozhodli, že vyvineme jeden další. Takže my vlastně jsme si řekli, že jakoby tato disciplína nás baví natolik, že se nechceme jakoby učit a přizpůsobovat nějakým jako jiným nástrojům, který tady existují, a řekli jsme si, jako zkusíme jako Etnetera prostě vyvinout vlastní tool, který nám umožní všechny tyhle ty věci dělat, nehledě na to, jaký další zdroje dat tam jsou, protože samozřejmě u každého biznesu je nějaký vývoj. Prostě na začátku začínáte v uvozovkách jako startup a vystačíte si prostě s tím, že si to píšete, když to přeženu jako na papír v podstatě. Jo, a vypíšete to, co pro vás chce zákon, aby vás prostě nezavřeli a nepokutovali a nepoložili, a jedete nějak v pohodě. Že jo? Pak se na to nabalí už nějaký jako systém, už chceme trošku jakoby růst, chceme mít ty objednávky prostě nějak dohledatelný, abychom dokázali třeba trošičku odhadnout, jak by se to mohlo asi vyvíjet, jestli zbyde na Vánoce na dárky nebo nezbyde. Pak samozřejmě rozjedete trošku víc digitální kanály, kde už ta analytika jakoby je, ale zároveň nezahodíte to všechno, co se budovalo ty léta předtím, takže najednou jakoby ty data sedějí na různých místech a už je jakoby, začíná to tady být zajímavý minimálně pro mě jako pro technicky uvažujícího člověka. No a potom samozřejmě se děje spoustu věcí, které často vás nenapadne, že vlastně to generuje nějaký data, které by vám k něčemu mohly být, a pak zase přijde někdo jako já a řekne, hele, ale tady třeba by bylo zajímavé sledovat, když ty e-maily jako tady posíláte, tak jako komu jste poslali jaký e-mail, protože jenom to, že ho dostal, už je zajímavý, nebo to, že jste se mu snažili poslat, je zajímavý, to, že ho dostane a odevře, je zajímavý, to, že z něj zase proklikne na web, tak to už se většinou zase měří, ale to samé je zase v těch dalších kanálech, který se využívají dneska v digitálním marketingu, že už jenom to, že ten člověk reaguje na nějakou nabídku, je zase nějaký kousek dat, který nám zase sedí někde jinde v nějakém jiném systému, a jenom je potřeba prostě tyhle ty data dát všechny na jednu hromadu, vědět jak, to už prostě hold je ta disciplína pro ty techniky, ale jakoby nikdy to nebude tak, že by byl jeden nástroj, který prostě rules them all, prostě to se musí vyvinout podle potřeb každého toho klienta. A my z toho se snažíme udělat jednu tu podstatnou složku, která umí schromáždit ty důležitý data, které se hodí pro to postrkování toho zákazníka v té journey dál a dál a dál. Můžu, rozumím, ale asi podle potřeb jednotlivých zákazníků neděláš vždycky nějakou novou technologii, takže jsi mi trochu ušel z té otázky, mám pocit. Jasně, ten náš produkt konkrétně, který děláme, a dělali jsme si jako pár analýz, jestli něco obdobného existuje, jako existuje samozřejmě, to je jakoby, kdo nevyvíjel ve webovém biznesu svý CMS, tak ten nedělal webový biznis, tak tady to je podobný s datařinou. Ale prostě nenašli jsme nic, co by takhle fungovalo, jak si představujeme my, a my jsme chtěli postavit něco, co je hodně obecný. Prostě, jo. V podstatě tam je základní princip, prostě máme tam nějaký tvrdý ID uživatele, máme tam nějaký měkký IDčka uživatelů, prostě dokud nejsme schopni jim přiřadit to tvrdý IDčko. A pak tam máme nějaký jako velmi obecný model pro to, že tam je nějaká banda událostí, které se dějou. A tohle to celé vlastně sedí v nějaký NoSQL databázi a každý ten uživatel prostě je schopný v zásadě přijímat z jakýchkoliv zdrojů prostě nějakou informaci o tom, co se s ním stalo, co on dělal za interakci. A to je jako ten základ, to je ten obecný nástroj. A nad tím je samozřejmě spousta lidský dřiny, která jako z toho musí potom dedukovat ten užitek, který sám o sobě tam jako nevznikne. Mně se líbí taková věc, myslím si, že od prvního jsem to slyšel asi od Pavla Jaška, a nevím, jestli to tam úplně přesně dohromady, ale v podstatě jsou tu na nějaký úrovni prostě data. To jako je nezajímavý, to je hromada nějakých čísel. Z těch dat je potřeba tvořit informace, což už je něco srozumitelného, co lze navázat na nějaký
na něco konkrétního, hmatatelného. Z těch informací je třeba vyrábět poznatky, to znamená, co mi ty informace říkají, prostě co jsem schopný vydedukovat z toho množství těch informací, které sleduju, a to musí generovat nějaký akce, a jinak to celý vůbec nedává smysl. Jo, a tenhle ten proces, to jo, zatím bohužel stroje úplně neovládají, poskokovat mezi těma úrovněma, takže tomu nástroji my standardně dodáváme prostě bandičku takovejhle magorů, jako jsem já. Dobře, abych to shrnul, rozumíte tomu správně, že vlastně v té možnosti nástrojů nebo technologií vám v podstatě nic úplně nevyhovuje, takže když říkáš my, tak tím asi myslíš Etneteru, si prostě vyvíjíte řešení, se kterým jste spokojeni vy, a odrážíte nějak tu logiku, se kterou vy pracujete. Romane, ta sama otázka pro tebe. Je to hrozně zajímavý, protože já pár nástrojů vyjmenuju, ale vezmu to od toho konce. To, co používáme nejnověji, je právě platforma od Qvizmy, která v sobě samozřejmě obsahuje krom nějakých marketingových nástrojů, tak jako umí právě analyzovat tu cestu toho uživatele z toho marketingového pohledu. A vlastně to, co je na tom roztomilý, je, že se kolegové v Mnichově vydali úplně stejnou cestou jako Etnetera, že prostě dospěli k závěru, že to, co potřebujeme, ten úhel pohledu, který potřebujeme dělat, je v zásadě docela složitý a pomocí nástrojů, které jsou k dispozici, je možný leco zanalyzovat, a je to příliš pracný. A dát ty data dohromady, spočítat všecko, a použít různý statistický nástroje, od Excelu po nějaký SPSS a další jako R-ko a podobné věci, prostě kterýma se dá v těch datech vrtat. To v podstatě dospěli k závěru, že pokud se bavíme nejčastěji s klientama, kteří investují peníze do marketingu, a jejich nejčastější otázka je, jestli se mi teda vyplatí ta banerová kampaň na Seznamu, nebo na Centru, nebo na iDnesu, nebo všude dohromady, nebo mám inzerovat jenom na Google, nebo kde teda ty lidi mám zasáhnout, kde mám sehnat další lidi, a mám tady na to tady jenom těch pár milionů, tak co teda mám dělat? Tak v podstatě jakoby na tuhletu relativně jednoduchou otázku vyvinuli relativně složitý nástroj, který dokáže přijít s relativně jednoduchou odpovědí. A, takže pro nás ten nástroj, který jak máme, my to máme s tím, že se o to nemusíme starat, nemusíme to vyvíjet, nám stačí, když posíláme do Německa tikety, co to ještě má umět. A máme to jednodušší, ale čili jako pro nás je to tenhle ten nástroj, a samozřejmě Google Analytics, což je tool, který samozřejmě poskytne trošku jiný level těch informací s nějakým jiným omezením, protože to mají všechny nástroje, nějaké svoje limity. A pro klienty, u kterých není použitelná nebo neexistuje naimplementovaná naše platforma, nebo to nejde, nebo a tak dále, tak pracujeme s nástrojima jejich web analytickýma a přicházíme prostě s těma analýzama, který, ano, tam už potom musíme zapojit víc ten mozek a víc ten Excel a víc našich vlastních jako schopností a feature těch analytických nástrojů, a hledat v tom ty cesty. Tomu už neříkáme customer journey analýza, ale multi-channel analýza, protože se to dělá z Google Analytics multi-channel reportů, a teda převážně. A snažíme se právě těm klientům ukázat tohle. Je to přesně o tom, že my jsme si na to napasovali nějaký relativně jednoduchý pohled a relativně jednoduchou otázku, na kterou se už dá nacházet odpověď. A netrávíme nad tím mládí a za daleko zajímavější peníze, než naimplementovat prostě celý nový analytický nástroj. Dokážeme přijít už s něčím a tomu klientovi dát nějaký výchozí data pro nějaký další business case, aby si dokázal říct, ano, tady prostě investujeme nějaký peníze sem, kdybychom měli do marketingu větší milion na kampaně, nebo jsme měli další milion na další analytický nástroj, tak si prostě bez problému už to dokážou spočítat, že se jim to vyplatí, protože ty data dopředu už jim relativně rozumně řeknou, co jim to přinese. Takže to je cesta, kterou jsme se vydali my. Myslím, že jsme vydali se podobnou cestou úplně. Já to ještě můžu doplnit třeba jakoby pohledem
Protože já se hodně zabývám partnerstvím s nástrojema od Adobe, který Roman zná, protože jsme měli možnost s nima pracovat společně vlastně v Telefonice. A tam v podstatě jako jediný způsob, jak si jako ušetřit tu dřinu, to dělání těch pravidel pro to, jak by ta journey měla vypadat a co by měla být ta další akce, která určitě daleko pravděpodobněji udělá z toho stávajícího zákazníka, opakujícího se zákazníka a z toho ještě nejlepšího zákazníka, který u vás ještě chválí všude, kde chodí, tak tam je jediná alternativa je prostě jako hrubá síla, je statistika. Jo? A třeba Adobe má v tom svém stacku nástroj, který tomuhle asi zaujal podobné stanovisko, který se prostě snaží akorát na obrovskou hromadu dát všechny vaše data historický o všech kampaních, které jste kdy dělali a na základě statistiky toho, prostě co se děje na tom trhu všude jinde, se snaží jako předpovědět, že když ten mix trošičku změníte a přehodíte z jedné kupičky banerový na druhou kupičku pay-per klikací, tak vám jakoby zkusí namodelovat, jak by se to asi mohlo jako pohybovat. A samozřejmě nevýhoda tohohle z toho je, že když to má být hrubá síla a ta statistika tam má mít nějakou roli, tak prostě těch dat je potřeba hodně. A to myslím jako opravdu hodně. Myslím jako opravdu hodně, takže tady v Čechách asi úplně moc jako na tomhle relativně malém trhu se v podstatě k takovému dostatečně dobrému množství dat v podstatě nemáme šanci dostat. Takže ty pokusy potom jako selhávají na tom, že prostě tohle je nejlepší model s pravděpodobností 80 plus minus 67%. Takže jako, jo, ale furt by řekl, že v tu chvíli je prostě lepší to tam nastřelit tak, jak to cítím, než jako slepě tady bušit do nějakých nástrojů. Jo, přesně takhle to funguje. To, co dělají kluci v Německu, je dokonce, že z toho tímhletím způsobem z těch hrubých a syrových dat vykřešou celou řadu modelů. Jeden je agresivní a jeden je konzervativní a pak ještě nějaký mezi. A ty říkají, že pokud ten rozpočet přerozdělíte nějakým způsobem, tak přes zase další docela zajímavý úhly pohledu vám spočítají, kolik objednávek by z toho padlo. Docela důležitý říct je, že obecně u té analytiky, ať už kterýkoliv, tak platí to, že měříte jenom to, co děláte, takže žádný z těch modelů vám neřekne, že pokud vy budete investovat, já nevím, o 50 tisíc euro měsíčně víc do PR, tak budete bohatý, dokud jste do toho nástroje nezměřili a nedali žádný data o tom, jak děláte PR. Takže vždycky to pracuje jenom s tím, co děláte. A nikdy žádný model vlastně nepovede k ničemu jinému, než k tomu, že vám navrhne nějakou možnost, co můžete otestovat. Ta věc se musí otestovat, vyzkoušet, jestli to opravdu skutečně funguje, poskytnout tomu nástroji další data. A ty změny jsou mimochodem jedny z nejzajímavějších zdrojů dat, z nejzajímavějších dat, které vůbec můžete dát, protože pokud tomu nástroji změníte ty pravidla hry, otočíte trošku třeba rozpočet nebo uděláte něco jinak, tak to, jakým způsobem se ta změna projeví ve výsledcích, je strašně hodnotná informace a hrozně moc to zase pomáhá k tomu optimalizování. Čili typický scénář, jak vlastně s tím nejlíp pracovat, je zkusit několik těch modelů, několik měsíců po sobě zásadním způsobem, nebo ne zásadním, ale citelným způsobem povotočit ten rozpočet, zkusit ty kampaně udělat jinak a ten výsledek se vám dostaví a během třeba půl roku je možný relativně šikovně zoptimalizovat ten proces a nakupování a mediálního plánování. Ale jak říká Lukáš, je to o tom, že těch dat musí být dost. Pokud máte 150 tisíc měsíčně na kampaně, tak vlastně jako není moc co optimalizovat. Respektive trošku jo, ale ta analýza vás vyjde na takový peníze, že vlastně jako ten přidaný efekt nebude zas tak dramatický. A když už opravdu máte nějaký miliony, jste velká korporace, investujete hodně do banerů, tak potřebujete přesně vědět, který jsou ty správný, za co máte platit. V každém případě prostě tahle ta analýza, která je primárně zaměřená na množství dat, na spoustu
touchpointů a spoustu interakcí toho uživatele, ať už s webem, nebo s marketingem, nebo s reklamou, tak opravdu vyžaduje nějakou jako adekvátní investici tomu, aby se to vůbec dalo spočítat, aby se dalo pracovat s konkrétníma číslami, aby to nebylo plus minus 67%. Já tu korporace teď nevidím, ale vidím tu nějaké majitele webu a proto se zeptám ještě jednodušejc. Mám průměrně malý web, jak to v Čechách bývá. Mám GAčka. Stačí to? Stačí to na to, abych prostě mohl udělat analýzu, která má pro mě opravdu nějakou přidanou hodnotu? Pokud tam chodí nějaký lidi, řekněme, že ano, tak to rozhodně stačí pro to, abychom tě líp seznámili s tím, jak se chovají a jak se rozhodujou, abys měl dostatečný množství inspirace pro to, co můžeš dál zkoušet novýho. Typicky pokud děláš třeba e-mailový marketing, protože nějaký lidi znáš, jsi aktivní třeba v newsletterování, pokoušíš se, jak ti Google dobře poradil, o retargeting, zaplatíš relativně rozumný peníze za nějakou searchovou reklamu a když riskneš trošku display, tak už prostě potřebuješ vědět, jestli to k něčemu bylo. A k tomuhle z tomu jsou data, který už z Analytics dokážeme vytáhnout, dát nějaký feedback a navrhnout celou řadu věcí, které se příště můžou zkusit jinak, aby ten výsledek se dostavil takový, jaký měl, protože typicky střední a menší firmy a střední menší weby, které se pustí do nějaké reklamy, to na poprvé zkusí špatně. Buď to odpálí moc velký rozpočet na naprosto špatně naplánovanou plochu, nebo naopak do toho dají moc málo peněz, takže z toho nemůže být ani nic, ale v podstatě já bych řekl, že jako taková ultimátní rada pro malé firmy je, naplánujte si, že to samý, nebo ty samé peníze byste do toho měli investovat půl roku a mezi tím se zkuste seznámit s tím, co ta první rána udělala a opravdu podívat se na to, odkud ty lidi přišli, jestli na to nějak reagovali, jestli potom se vrátili zpátky a tak dál a snažte se z těch dat, které jsou k dispozici, klidně i s naší pomocí nebo s Lukášovou pomocí, se seznámit s tím, co jste vlastně mohli udělat pro to, aby to bylo lepší. My když jsme dělali v podstatě pro našeho klienta, který teda na peníze nebo na kampaně má daleko víc peněz, ale udělal jednu relativně malou banerovou kampaň za 500 000, tak jsme pro ně dělali analýzu a přišli jsme asi se 7 doporučeními, co by se příště v té kampani mohlo parametricky změnit jinak, tak, aby za i ostatní nezměněných podmínek a ideálního stavu mohl vlastně docílit toho, že se mu ta kampaň bude rentovat a i to, že dal peníze do banerů, mohlo vést k tomu, že bude mít nový zákazníky s rojkou, kterou si dokáže zaplatit. Ale je to opravdu o tom, že na ten první pokus prostě uděláte nějaký výstřel, který vám nějaký data poskytne, a vy potom musíte tu kampaň měnit a plánovat a vylepšovat tak, aby se opravdu mohla vyplatit. Děkuju. Já stále zůstanu ty otázky, že jsem ten průměrný majitel webu, který má GAčka. A řekněme ještě k tomu, že jsem... Tohle bylo z GAček, mimochodem, ta analytika. Ano, ano. Tak to zní dobře, ale stále jsem tam potřeboval toho Romana Appeltavera nebo Lukáše Čecha. Řekněme, že jsem trochu šikovnější než ve skutečnosti a jako jsem Excel master, třeba umím i nějaký R-ko a třeba si o tom dokážu něco přečíst. Poradím si sám. Tak pokud jsi na tom takhle dobře, tak jo. V zásadě z Google Analytics jdou vytáhnout hodně zajímavý data ohledně těch cest, ohledně těch zdrojů návštěvnosti, ze kterých ty uživatelé přišli. A největší smysl to má dát do toho Excelu nebo do toho RK, najít v tom nějaký vzorce, který smysl dávají a samozřejmě snažit se pochopit, jak jednotlivý taktiky, který si se pokoušel udělat, tak zafungovaly. Takže určitě ano, tyhle ty nástroje bohatě stačí na to, aby si získal minimálně docela zajímavý úhel pohledu a docela na české podmínky docela dost hluboký pochopení toho, co ta kampaň dělala.
Když to bereš takhle, ještě bych jako poradil jednu takovou věc. Lidská bytost je strašně zajímavá, jako v tom ohledu, že je strašně svůdný jako se potom dostat do takového jako stavu flow, kdy si teda přečteš pár těch článků, podíváš se do těch analytics a jakoby najednou tam vidíš všechny ty věci, které jsi přečet a říkáš si, já jsem vlastně docela chytrej, že jsem to všechno věděl, že to takhle bude. Jo? A v tu chvíli já si vždycky povzdechnu, když tohle to zažiju jako u nějakého toho klienta, protože se cítím, že vlastně to byl trošku vyplejtvaný čas. Jo? Tam je potřeba naopak co nejusilovněji hledat, kde se já mýlim. Co vlastně jako je jinak, než jsem já předpokládal, protože tam jsou většinou ty největší poklady. Jo, takže jestli jako chceš s těma článkama tímhle způsobem se rozvíjet, tak na tohle si dávej pozor. Rozumím, takže chápu to správně, že to uvažování, které naznačuješ, je, že vlastně taková analýza slouží k tomu, abych to shrnul, že já si vlastně kladu hypotézy a mým úkolem nebo úkolem vlastně to uvažování nad to analýzou pak je se snažit ty hypotézy vyvracet. Přesně. Dobře. Zajímá mě ještě, jaká data jsem já vlastně schopen o tom zákazníkovi mít, získat, vědět, s čím vším se tam pracuje. Předpokládám, že nestačí jako vědět, že ta kukina přijde, jaký čas stráví na tom webu a na kolik stránek se podívala. Co všechno tam může být součástí té analýzy? Tohle je další úplně skvělá otázka, jo, protože to je zase jako věc, která mě hodně často vždycky nutí plakat. Nevím, to máš těžkou práci. Jo. Je to jako složitý, prostě zase jsou tam minimálně dvě takové cesty, které jako mě vždycky bolejí u srdce. Jedna z nich je ta, že se někam nasadí nějaký nástroj. A ten nástroj obsahuje nějaký data. A ono se to jako jeví, že ty data jsou k něčemu dobrý, ale oni nejsou. Jo, to je bohužel jako... Zacpi si už, Honzo. Třeba Google Analytics prostě tohodle jsou plný. Jo. Prostě pokud... Já jako potřebuji vždycky to uvažování jako obrátit a nenasazujem nástroj, abychom měli data, který nám ten nástroj dává, nasazujeme prostě nástroj, abychom vyřešili svůj problém, který musíme umět formulovat, popsat. A pak tam jsou ty naše biznisové data, které jsou ty zajímavé, na který se ptáš, co se tam má měřit. Má se tam měřit to, co je důležitý kolem toho našeho biznisu, když ten člověk třeba interaguje s nějakým produktem. Abych to zase jako napravil, tak třeba teďka nová verze a měření nějakých jako transakcí v Analytics tím směrem míří. A jsou Universal Analytics v tomhle báječný. Skvělý posun dopředu, custom dimenze. Prostě. A Adobe má tohle ještě daleko víc ve svý DNA, že tvrdí prostě v podstatě by tam neměly být žádný jako výchozí reporty, které jsou pro všechny stejný, protože ty nejsou vůbec zajímavý, ale všechno by mělo být custom. Prostě. Přemýšlejte, co pojí to klikání na webu s tím biznesem. A v první řadě u mě vždycky to jsou interakce s produktama, pokud teda nějaký produkty máte, které jsou strašně důležitý. Takže na těch základních úrovních to jsou prostě jenom prohlíží si detail produktu, to už je strašně cenná informace. Obecně se to samozřejmě dá potom říct i z toho jako technického směru, že se v podstatě dá měřit jakoby všechno, co je v prohlížeči zachytitelný prostředkama, který máme dneska k dispozici jako vývojáři, což je strašně moc věcí a to je ta druhá cesta, která vás jako svádí. Vždycky jako přijdu ke klientovi a ten řekne, my bychom potřebovali měřit úplně všechno, jak ten uživatel tady hejbe tou myší třeba, nás zajímá strašně. A v tu chvilku já jsem zase už jako v křeči prostě, protože některé takovéhle data, jako jo, ono to jako technicky je možné tohleto nějakým způsobem měřit, vygeneruje to strašnou hromadu dat, která bude absolutně nespracovatelná a vy dedukujete z toho s prominutím prd. Prostě, jo. Takže
A mezi těma dvěma jako mlýnskýma kamenama se pak jako snažím pohybovat já a dát tam nějaký to zrno, který souvisí s produktama, souvisí s klientama, nějakýma segmentama. To jsou ty klíčové věci, které do toho dáváme. A zase jakoby, není to jenom o tom chování na webu, ale i o těch kampaních. Takže když ten člověk přichází z produktové kampaně, měl bych měřit, že jde o produktovou kampaň, na který produkt, protože to je cenná informace, která se mi bude hodit v tom, abych pochopil, jaká je ta cesta, jestli se třeba náhodou neliší per produkt a podobně. Já to můžu klidně doplnit ještě, aby jsme pracovali s nějakýma metrikama třeba a podobně. A v podstatě jednotlivý nástroje mají nějakou určitou svoji hranici, kam standardně sami od sebe dokážou měřit. Jak si trefně zmínil, Google Analytics poskytnou spoustu předdefinovaných reportů, který většinou nepotřebujete. A to je zase jakoby druhá filozofie toho nástroje, protože GAčka, jak všichni víme, jsou vznikly od toho, nebo si je Google koupil a pak předělal kvůli tomu, aby se s nás marketérem utráceli peníze za AdWords, ale proto tam je spousta těch dat, ale obecně jako by v analytice je k dispozici příliš mnoho nebo daleko víc dat, než kolik jich marketér potřebuje. Nicméně pro tu relativně základní verzi té multi-channel analytiky v podstatě pracujete se zdrojema dat, odkud ty lidi chodí v Analytics, a teď nevím, jestli, myslím, že už se to prezentovalo navenek, že ta věc bude že toto bude umět, jsou nějaké informace o tom, že třeba uživatel viděl video na YouTube, nebo že myslím, že Premium už umějí pracovat s tím, že uživatel viděl banner v Google síti. To znamená, že pro ty analýzy vy už pracujete s tím, že ten člověk viděl nějaký banner, pak přišel na web třeba přímo, nebo dokoukal video na YouTube a na základě toho třeba udělal nějakou interakci, aniž by na tu věc kliknul. To je věc, která je momentálně jako na začátku trendu, řekl bych, analytika toho, že lidi ty bannery viděli. To téma je trošku kontroverzní vlastně už jen proto, že je těžký uvěřit tomu, že když někdo nějakých pár vteřin viděl nějaký banner, který se mu ani nevešel do prohlížeče a potom přišel na web, takže díky tomu nakoupil. A nicméně jako máme vysledované statistiky, že prostě určitý procento uživatelů tohle z toho opravdu udělá. A celý je to o tom, že nad tím zase musíte přemýšlet racionálně. Takže co se týče těch dat, se kterými se pracuje, tak se pracuje mimo jiné i s impresema těch bannerů, to znamená, kdy ten člověk ten banner viděl, co na něm bylo, jaký to konkrétně banner byl, co promoval, jak říkal Lukáš, na kterém serveru, v kolik hodin, kolikrát ho viděl a tak dále. A jestli ho vůbec viděl, to znamená jako in-screen, měl ho v prohlížeči, jestli se mu vešel do toho okna, na který zrovna koukal. A to je ta, řekl bych, ta nejmodernější a nejvyšší část toho měření, která se do této analytiky teďka dostává. A potom ta druhá část, kde pracujeme s tím, na co ten člověk kliknul. To znamená, přišel z nějakého předchozího zdroje, z nějaké stránky nebo z e-mailu, na který kliknul, nebo z nějaký banneru ze searche, z organického vyhledávání, nebo prostě nevíme, odkud přišel, takže to asi napsal do prohlížeče a přišel napřímo. A to je tato fáze. No a potom samozřejmě další fáze je nějaká interakce s tím webem, to znamená, který produkty člověk viděl, v kterých kategoriích byl, který produkty si koupil, jestli si je koupil a tak dále. Tam už je, to už je jakoby ten konec té akviziční customer journey analýzy, která má za cíl vlastně sehnat víc těch zákazníků při použití stejných mediálních peněz. Že pracujeme s tím hlavně. A teď, jak jsem se o tom rozpovídal, tak jsem si uvědomil ještě jednu věc, kterou je třeba říct, a to jsou ty různý technické omezení, ať už protože pracujeme převážně s cookies, nebo pokud máte sojku a máte ji naimplementovanou úplně extrémně dokonale, tak ona potom už dokáže pracovat s uživatelskýma profilama, pokud si dobře pamatuju tu prezentaci, tak samozřejmě ty omezení jsou postavený na tom, že jeden uživatel používá víc zařízení a jeden člověk používá víc počítačů, maže si cookies a podobně, takže jakoby ta technologie není úplně dokonalá. Nebo třeba víc lidí používá stejný počítač, děkuju. Ale ta
my potom jako vycházíme z toho, že ta analýza, pokud nám vyjde, že nějaká cesta na sebe navazuje, to znamená, že uživatel viděl banner a potom přišel ze searche, tak vlastně ta realita je daleko ještě pozitivnější, to znamená, děje se to víckrát, než kolik jsme dokázali naměřit, protože většinu je velice pravděpodobný, že nedokážeme naměřit ten scénář tolikrát, kolikrát se skutečně stál. Čili když se nám třeba v 30% případů stává, že nevím, třeba uživatel opravdu viděl banner na seznamu a potom přišel z Google, no, to byl blbost, tak viděl banner na seznamu a přišel ze seznamu z vyhledávání, a potom třeba ještě přímo, tak z takhle jakoby pravděpodobného scénáře my vzhledem k tomu, že nějakou dobu trackujeme toho uživatele, chvilku to trvalo, on si mezi tím mohl vyměnit zařízení nebo přijít z nějakého jiného počítače, tak jakoby musíme principu předpokládat, že je daleko víc uživatelů, který tohleto udělali. A my jsme dělali s jedním naším klientem dokonce analýzu, která byla postavená na tvrdých datech na základě e-mailů, to znamená, víme, kolik zákazníků udělalo objednávku loni, kolik jich udělalo letos. Když jsme porovnali přesnost dat v Analytics a pracovali jsme s tou retencí, to znamená, víme, že ten uživatel tady byl loni a byl tady i letos, tak jsme vlastně došli k závěru, že ten nástroj dokáže tu historii toho člověka držet v maximálně 30% uživatelů. To znamená, že 70% cest nebo 70% těch opakovaných objednávek se tváří, jakože jsou noví od naprosto neznámých lidí a my proto od té doby si tak nějak interně říkáme, že můžeme velmi dobře předpokládat, že cokoliv, co naměříme v Customer Journey analýze, je velmi pravděpodobně se klidně třikrát víc mohlo dít reálně. Čili pokud investujete třeba do reklamy, do bannerů nebo do nějakého retargetingu, tak musíte prostě počítat jednoduše s tím, že i přes veškeré technologické možnosti toho asi 70% nezměříte přesně a musíte trošku ty data extrapolovat nebo mít dostatečně velký vzorky dat. To je ten druhý důvod, proč existuje přesnost statistiky plus minus 70%, protože prostě ty data nikdy nebudou úplně přesný. Ale musíte si najít ten model, který pro váš biznis a pro váš web reálně dává smysl a odráží to ty skutečný chování těch uživatelů. Dokázali byste takhle teď z rukávu vytáhnout nějaký ten příklad? Vy jste vlastně popisovali teď, ale zajímalo by mě příklad nějakých analýz, nějakých nejmenovaných klientů, což jsou ty zásadní vstupní metriky, se kterými se pracovalo. A co je vlastně ten výstup? Vy jste popisovali to první část příběhu, ale nezazněl tam jakoby ten výstup. Co se tedy událo? Co se zjistilo vlastně? Kde to posunulo toho klienta, když se měřilo tohle, zjistilo tohle? Máme několik takových jako už hodně rozjetých caseů, který mají v sobě tyhle ty prvky, mají jich v sobě dost. Jsou to začnu relativně jednoduchýma věcma. Jeden příklad jsem v podstatě říkal a ve financích třeba je to poměrně jako jednoduchý příklad. Mám web banky, přicházím na homepage webu banky. Obvykle nevím nic, prostě tak jako vidím vždycky to samý, že jo? Ale přitom je strašně jako jednoduchý dneska rozpoznat to, že ten člověk se mi chce přihlásit do internet bankingu, takže je to můj zákazník. V tu chvilku se k němu samozřejmě chovám jinak. Prostě. Není to můj zákazník, je to někdo, kdo by se jim mohl stát, já bych asi chtěl, takže se mu snažím prezentovat samozřejmě výhody naší banky oproti konkurenci, toho, co všechno si u nás může objednat. V momentě, kdy už vím, že to je zákazník, že už má účet, tak ho nepotřebuji už obtěžovat těma věcma a můžu jít rovnou na věc a říct, hele, Franto, máš účet, nedal by si k tomu ještě půjčku třeba. A samozřejmě tady jdeme čím dál tím víc do hloubky, protože do toho samozřejmě ta datařina potom poskytuje daleko víc vhledů, jakmile to je zákazník, tak finanční instituce mají krásný data o čemkoliv dalším, co lze použít k tomuhle tomu stylu targetování. Obdobně přicházím na e-shop a e-shop má velmi širokou nabídku a přece jenom stačí strašně málo. A máme vysledováno, že z asi
55% úspěšností jsme schopni velmi jako asi ze tří kliknutí zjistit, jestli jde o chlapa nebo o ženskou. Úplně strašně jednoduchá věc, ale tato informace je samozřejmě strašně cená. Asi si dovedete představit, že ta domácí stránka pro chlapa a pro ženskou na e-shopu asi bude, může, měla by vypadat jinak a asi si zároveň dokážete domyslet, jak, o co to je pak efektivnější, když opravdu vypadá. Jo, a kouzlo je v tom, že se jako na jednu stranu mluví o nějaký jako privacy a někdy to je trošku jako creepy, že se něco personalizuje na webu, nebo to samý děláme v e-mailech, protože máme ty samý data. Ale zároveň dneska ten konzument vyžaduje něco takového. On je příjemně překvapený, že ten web se mu přizpůsobuje, že využívá informace o předchozích nákupech, že mu necpe tu stejnou televizi, kterou si před 14 dněma koupil a neotravuje ho znova s ní v e-mailu, že mu k ní teďka nabízí 15% slevu. Že jo? To asi dokáže pochopit si myslím každej, takže takovýhle příklady děláme poměrně extenzivně. Já jsem teďka chvilku vzpomínal ještě, jestli vymyslím něco zajímavější, než ty první věci, které mě napadnou. Pár insightů, na které jsme přišli z podobných typických analýz, a Lukáš říkal něco on-site, já budu říkat nějaké věci, které jsou víc off-site. Tak jeden typický příklad, a nevím, jestli jsem to neříkal už někde, že my jsme zjistili, že relativně jednoduchou kampaní, pokud chceme retargetovat zákazníky nebo uživatele, kteří nám jednou přišli třeba z kampaní, které jsou na Seznamu a jejich serverech, nebo na Supru a Blesku a iDnesu a podobně, takových těch klasických českých masových obsahových serverech, tak pokud přijde člověk z tohohle toho webu, tak ho velmi těžko zasáhneme retargetingem přes AdWords. Což je takový jako zajímavý insight, ten, že jako na českém trhu jsou opravdu dvě skupiny lidí, jedni, kteří chodí na klasický starý old school servery a druhý, který používají Google a úplně jiný obsahový sítě, a co se informace z jiných kanálů. Pro tohle z toho klienta to byla informace v podstatě o tom, že chceli opravdu retargetovat lidi, kteří přicházejí z obsahových serverů, který ho zajímají a který jsou pro něj relevantní, tak krom AdWords retargetingu musí ještě použít nějaký jako jinou platformu na RTB, který tenkrát ani neexistovalo v Čechách tak, v takové míře, ale v podstatě musí použít jiné technologie, aby dosáhl na ty uživatele na plochách, na kterých, nebo na serverech, na kterých oni opravdu chodí. Takže to byl jeden ze způsobů, jak v podstatě zoptimalizovat tu kampaň, protože se ukázalo, že v podstatě retargeting byl dramatickou součástí té kampaně a každý klik z reklamního systému byl asi dvakrát, třikrát efektivnější, pokud toho uživatele bylo ještě možné zasáhnout nějakým retargetingem. Čili to byl jeden insight. Druhá věc, která mě napadla, a teď mi málem vypadla, byla o tom, že u toho samého klienta jsme pracovali i se zhodnocením toho retargetingu jako takového a s nějakým definováním rozpočtu, který je potřeba pro to, aby ta kampaň byla daleko efektivnější. Typicky si dokážete představit, že máte-li 500 000 na nějakou bannerovou kampaň, a tak si můžete říct, kolik procent z toho má být na retargeting. To znamená, my máme peníze na to, aby nám uživatelé klikli na ten banner, ale musíme si z toho vyčlenit třeba 10, někdy až 20% peněz na to, aby ten člověk klikl ještě jednou na ten banner, což je daleko větší šance potom, že opravdu něco nakoupí. Čili není to jenom o tom ty lidi poprvé seznámit s náma, ale umožnit jim, aby se k nám ještě vrátili, protože už nás znají a už je větší šance, že něco koupí. Byl další věc. A ještě jedna, možná úplně z jiného ranku trošku, pokud jste docela zajímavý a viditelný brand, lidi vás znají a vidějí banner, na kterém je vaše logo a na něm je nějaký produkt, tak a oni zrovna jako něco potřebovali od vás nebo si na vás vzpomenou, tak na vás kliknou a koupí něco třeba úplně jiného. Takže to je zase jako jiný úplně relativně jednoduchý pohled a fakt zjištění u silně inzerujících značek,
je do určitý míry trošku jedno, co máte na těch banerech. Tím to nechci zjednodušovat nebo zlehčovat, ono je to důležitý, co na těch banerech je, protože když tam je konkrétní produkt, na kterým vy jste nedávno byli a je to retargetovaný, tak to samozřejmě daleko víc funguje, ale pokud děláte nějakou kampaň, na který máte logo a ty lidi pod vás chtěli něco úplně jiného, než co vy jste zrovna ten banner trefili, že by je mohlo zaujmout, tak na to kliknou a stejně si to koupí to, co oni chtěli. A nad tím je potom hrozně zajímavá analytika, sledovat, co bylo na banneru a co si nakonec lidi koupili. Nám se právě u jedné značky dařilo vysledovat, že máte-li relativně úzký portfolio produktů a nějaký jakoby 3-4 základní jakoby sady těch produktů a jeden z toho inzerujete, tak si většina těch uživatelů, kteří na ten banner kliknou, koupí úplně jiný produkt, než který na tom banneru byl. A je to prostě jenom o tom, že něco někde chtěli, něco viděli v televizi a podobně. Ta televize mi teďka připomíná, že bych si hrozně rád někdy vyzkoušel tu analytiku, kde budeme atribuovat televizi do objednávek. Ta televize mě teď právě vyrazila tu následující otázku. Jaké jsou možnosti propojení toho onlineu s offlinem třeba, nebo prostě řekněme s jinýma kanálama marketingovýma. Pracuje se s tím reálně dnes, jako tady? Tady a teď, takhle, jsou určitě nějaký metody čistě marketingový, obsahový, formátový, které existují, typicky to, že do televize dáváte jiný telefonní čísla než na web a podobně, čili jako vy měříte ten efekt té televize, do televize dáváte nějaký jiný URL, odvážní dávají do televize QR kód, který nikdo nestihne naskenovat. Ale televizi komunikujete něco jiného než toto. Viděl jsem třeba u britského O2, tam mají hrozně zajímavou metodu objednávání po SMS-kách, je v Británii asi celkem populární metoda a tam v televizních reklamách vždycky píšou ten SMS kód, co máte napsat do té SMSky, aby vám přišel ten produkt, který byl v té reklamě. A oni v různých kreativách televizních variují to slovíčko, který tam mají, takže pokud v té reklamě je třeba jako v té taktické reklamě nějaký měsíc, tak oni tam dají jako O2 Mezra Moon a ono vám to objedná ten produkt. A na ten samý produkt oni mají 4 různé reklamy a v každé reklamě jiný slovíčko, tím pádem oni měří, která je efektivnější a to samý se dá potom porovnávat s onlinem. A taková jako perlička, trošku na závěr, co nám prezentovali kolegové z Německa, že dokážou na německém trhu dělat. Já jsem zvědavý, jestli to půjde i u nás, ale na německém trhu dokážou dělat to, že v podstatě atribují reklamu televizní i rádiovou do online konverzí. Dělají to v podstatě tím způsobem, že do té platformy nahrajou mediaplán televizní a rádiovej a přesně s přesností na nějaký minuty nebo vteřiny, kdy to v té televizi běželo. A potom sledují mikrovýkyvy v návštěvnosti a v podstatě ten trafik, který přišel krátce po odvysílání té reklamy, řeknou, že pravděpodobně mohl tou televizní reklamou být ovlivněný. A potom to celý započítá do toho komplexního modelu, který něco řekne. Samozřejmě to o nějakým odhadování a očekávání, že ten uživatel s nějakou pravděpodobností ovlivněný být mohl, ale je zajímavý, do jaké míry to funguje a je možný provázat nebo vybrat konkrétní televizní kanál, konkrétní jako čas a dobu, která funguje nejlíp pro generování online konverzí z televize. To bych si rád určitě vyzkoušel i v Čechách, tuhle analytiku. Já už jsem si nějakou takovouhle vyzkoušel. A taky jsem v podstatě pracoval s mediaplánem, s nějakou jakoby aproximací, jak tomu říkají offline nebo ATL agentury s grpama. Zní strašně jako zajímavě. Spíš se to hodí jako po nějaký delší party ráno někde. Nějaký grp. No nic, ale taky jsem byl schopný vlastně získat data o tom, jakým způsobem ta kampaň probíhá. Na těch televizních kampaních taky bývá zajímavý to, že mají nějaký průběh. A v momentě, kdy něco má nějaký měnící se průběh, tak to většinou v těch datech zase se nějakým způsobem podobně zrcadlí.
A to už možná zase trošku víc souvisí s tou customer journey, protože my jsme v tomhle projektu zjistili, že ta televizní reklama sice na návštěvnosti se projeví velmi rychle a dá se teda atribuovat třeba nějaká návštěva takhle, řeknu odhadem to snažit se napasovat na ten čas. My jsme ale zjistili, že v objednávkách se projevuje se zpožděním a tam mi byla užitečná jediná věc, kterou jsem si zapamatoval ze statistiky na vysoké škole, korelační koeficient. Takže vlastně zase se vracíme k té statistice, že pokud už jsou dostatečně dobrý data, tak už tam hrajou do karet takovýhle jako sice relativně jednoduchý statistický postupy, ale dá se vlastně vysledovat, že pokud ta kampaň měla nějaký průběh a ten obvykle prostě vypadá nějak takhle, kdy se prostě investuje do toho času vysílacího a dá se s tím zase trošičku ještě pohrát, že v některých vysílacích časech se dosáhne vyšší sledovanosti nebo lepšího zacílení, pokud zase se bavíme s tím klientem o tom, jakoby v tom mediaplánu většinou dostanete informace o tom, v jakých pořadech to běží a podobně. S tím se samozřejmě pracuje velmi detailně v těch mediálních plánech, aby to bylo v co možná největším překryvu s tou cílovou skupinou. A tyhle ty věci zase jakoby hrajou potom do toho webu, že takovýhle věci se tam projeví víc než ty ostatní a jakmile to má nějaký zajímavý průběh, tak většinou potom v těch objednávkách s nějakým zpožděním se ten průběh zrcadlí do určitý míry a o tom vypovídá statistická veličina korelační koeficient, který nám říká, jak moc se ten průběh podobá a my jsme vlastně modelovali, kdy je ten průběh nejvíc podobný s nějakým postupným zpožděním a došli jsme k tomu, že vlastně ta televizní kampaň může mít vliv na ty objednávky zhruba po 14 dnech u tohohle konkrétního klienta. Dobře, že jsi řekl na konci u tohohle konkrétního klienta. To je strašně důležitá informace v podstatě u jakýkoliv analýzy. Mně přišlo hrozně zajímavé, že právě kolegové v Německu opravdu pracují s tou atribucí k té televizi a dokážou potom v podstatě každého uživatele, který udělal objednávku, dopočítat mu, jak moc s tou televizí pravděpodobně přišel nebo nepřišel do styku. A to byl potom jako hodně zajímavý report. Dá se říct, že ta televize, jak říkáš, má spožděný efekt. A ještě jsem viděl jednu prezentaci od WebTrends, který v podstatě pracovali s něčím podobným. Dá se říct, že to opravdu funguje. A když jsme dělali i třeba v O2 nějaký jako pokusy o korelaci televize s něčím na webu, tak tam to naopak třeba jako vidět nebylo skoro vůbec v těch datech, protože ten web sám o sobě už má v principu moc velkou návštěvnost, aby se to projevilo na nějakým píku, ale pokud se pracuje jakoby s mikrodatama právě ne na hodinových datech, ale opravdu na minutových a vteřinových, tak tam už nějaký krátký špičky vidět byly. A bohužel už ty data nemám k dispozici, takže se s tím nemůžu pohrát. Super, děkuju. Předpokládám ale, že tyhle typy analýz si nechávají dělat ti velcí klienti. Já se tady vrátím k tomu, že jsem ten majitel toho webu a řekněme, že jsem to s tím Excelem a Rkem vzdal, protože jsem si vždycky formuloval, jak si jenom, nebo lepší řečeno, jsem vždycky jenom potvrzoval ty své hypotézy a neměl jsem toho sparring partnera, který by mě je vyvracel, tak jsem to po půl roce tak nějak vzdal a řekl jsem si, přece jenom zajdu za tím Romanem nebo Lukášem. A teď, tak jak si předpokládám, že je to spousta hodin práce, komunikace, implementací, analýz a tak dál, že to asi nebude úplně levný. Za co vlastně já zaplatím v té analýze? Co všechno to obnáší taková práce na takovou analýzi? Jako chápu, že ta cena asi se vyvíjí, závisí od prostě rozsahu, velikosti a tak dál, to může být asi šíleně variabilní. Ale ty základní složky tam budou asi společné. Já si začnu tak v první fázi v té analýze zaplatíš za správné nastavení Google Analytics. Pokud jsi s tím hrál sám, tak máš 90% pravděpodobnost, že to na tom webu máš blbě. A na to, aby si z toho... No, to je jedno. Čím víc si lidi hrál s dalšíma nástrojima, tím hůř mají na implementovaný analytics. A
Takže jako to je první část té ceny. A druhá část toho, co dostaneš, je potom sada statistik a vysvětlení, co znamenají, a doporučení toho, co můžeš dělat, pokud v tom chceš pokračovat. Samozřejmě jakoby začátkem je toho, je nějaký jako diskuze o tom, co vlastně děláš, proč to děláš, k čemu to má vést, co od toho očekáváš, jaký jsou tvoje cíle a do čeho investuješ a co jsi schopný změnit. A ta analýza potom odpovídá a hledá ten potenciál, který můžeš využít. Čili pokud se bavíme o optimalizování kampaní, tak máme k dispozici právě statistiky v Analytics, klasicky multichannel. Z toho ti potom vyjde nějaká jakoby retence uživatelů, nějaká doba rozhodování jejich, počet zdrojů, který vidějí. To je to nejmenší, co z toho můžeme vykoukat, ale potom následují data typu retargeting vám funguje z takovýhle míry, funguje vám z těchto těch sítí, z těchto těch ne. A analytika typu, pokud děláte e-maily, rozesíláte si je, jak moc se vám kryjou s retargetingem, jestli má smysl vůbec do nějakého placeného retargetingu investovat, pokud sami si rozesíláte e-maily, typicky bývají třeba daleko přesnější a podobně. Je to nějaká analýza překryvu těch kampaní, to znamená, nedávno jsme dělali a klient odpustí jednu analýzu pro jednoho našeho poměrně velkého klienta, který si spočítal, že na jednom zbožovém vyhledávači se mu na ten, nebo z jednoho zbožového vyhledávače se mu na web hrnou jenom lidi, kteří hledají nejnižší cenu, tudíž kupují produkty, na kterých on má úplně nejnižší marži a vlastně jakoby prodělává na tom produktu nebo nevydělává vůbec nic. Takže ten obsloužit ty zákazníky stojí víc peněz, než potřeboval. A potřeba si prostě nutně ověřit hypotézu, jestli ty lidi u něj nakoupí opakovaně a někdy se mu to vrátí. No, v Analytics přes tu multichannel analýzu jsme vykoukali to, že ty lidi se mu za prvý nikdy nevrátí. Ono se to potom potvrdilo ještě na těch tvrdých datech z objednávek. Nicméně jako ukázalo se, že lidi, kteří k němu přijdou z toho zbožového vyhledávače, opravdu hledali nejnižší cenu a příště ty samé potvory najdou nějakého jiného e-shopu, takže půjdou jinam. A tudíž jakoby teda ten klient se rozhodl, že ušetří za inzertní náklady nebo respektive za ty bidovací náklady v tomhletom zbožáku. A sice přijde asi o čtvrtinu objednávek, ale zisky mu zrostly. Takže to je jeden z těch typů analýz, jeden z těch typů dat, který opravdu jsou schopný, nebo jsme schopní z toho vykoukat. Není to nic tak složitýho, ani to nejsou žádné jako dramatické závěry typu dělejte všechno úplně zásadně jinak, ale dokážeme k těm věcem, které děláte, vám dát nějaký feedback, který vás posune kousek dál. Řekneme třeba i to, že jakoby s větším množstvím peněz investovaných do tohohle z toho typu reklamy byste měli pravděpodobně víc zákazníků. A je to i o tom, že prostě víme, že vám dokážeme ukázat, který zdroj návštěvnosti generuje potenciálně nový lidi, který váš web předtím nikdy neznali. Takže zhruba v krátkosti něco takovéhohle dokážeme říct na ten první nástřel, na tu první diskuzi nad tím, co v těch datech vlastně máte. Já bych tomu doplnil asi, no, co my se snažíme vždycky k tomu dodat ještě něco, nějaký jako rozměr, který překračuje maličko ty věci čistě technický a čistě jako operativní, protože to je to, co nás na tom baví, že prostě dokážeme občas jakoby překročit hranici toho, že já jsem analytik, takže vám tady jako pošteluju nástroj a abyste mohli víc věřit tomu, co se tam v těch datech jako děje, ale vždycky mě trošku jako zajímá nějaký přesah. A tam se hodně často prostě během těch našich projektů se stane to, že dojdeme prostě k nějakému nápadu, který vůbec jako nenapadne toho klienta, že by vlastně bylo technicky možné něco takového řešit. A toho vystřelí úplně neskutečným způsobem dopředu. Prostě třeba na základě searche na webu optimalizovat prostě nákup zboží, nebo prostě když naopak prostě se mi něco nahromadí na skladu, že bych asi měl zase
či trošku reklamu na to zboží, který mi tam sedí a podobně. Tady takhle si to řekneme, tak to zní logicky, ale hodně často se stane, že toho majitele biznisu něco takového vůbec nenapadne. On prostě řeší svý denodenní problémy a digital je pro něj většinou, jakoby někdo na to někoho mám a ten mi to řeší a moc se jakoby tím nezabývá, ale někdy tam prostě přijdou takovýhle prozření, který ho jakoby nakopnou a uvědomí si, jo, hele, to by vlastně bylo super, to by jsme vlastně dokázali tohle. Tam už samozřejmě jako máme problém potom s nějakým způsobem prokázat, že potom ten efekt, který to má, že byl jako díky nám a že bychom třeba rádi nějakým způsobem participovali na tom zisku, který se z toho vygeneruje, ale minimálně máme z toho ten dobrý pocit, prostě, že jsme dělali něco jako zajímavého, něco nového, co jsme předtím nikdy nedělali. A to mě u toho jako drží, u té snahy tam hledat takovýhle věci. Děkuju. U mě jste se docela udrželi. Ještě chceš komentovat? Jo, jenom, že jsi mi připomněl, že mě docela baví na základě těchto forem analýz vymýšlet nový a komplikovanější retargetingový scénáře, což je samozřejmě jako jedna z věcí, která dává velký smysl. A v těch datech zrovna tohle je docela dost vidět. Typicky, když se ptal na to, pro koho to je, pokud děláte retargeting, tak je velmi moudrý zároveň s tím dělat nějakou jako multichannel analýzu, která vám potvrdí nebo vyvrátí, jestli to je důležitá nebo zbytečná investice a která ta kampaň v tom retargetingu smysl dává, která ne. Protože mám pocit, že když vidím spoustu lidí, nebo spoustu firm, který do retargetingu investují, tak se prostě jenom spolekují s tím, že jim to funguje, že jim to něco navíc přináší. A když vidím studie Google, který, nebo Seznamu, který ukazují, že to bylo efektivně úspěšný, tak mě hnedka napadá asi 10 otázek, který bych se zeptal a celou tu studii rozbil, spíš ty seznamácký teda, ta Googleové taková fajn, ale opravdu je to o tom, že je potřeba u toho retargetingu hledat ty správný konkrétní kampaně, který ten smysl mají a který ho nemají. Nedívat se na to jako celek a rozhodně to nevyhodnocovat čistě jenom z dat, který jsou třeba v AdWords nebo v té retargetingové platformě, protože ona vám zase jenom vyhodnocuje statistiky podle sebe, podle toho, jak ona má pocit, že by chtěla získat kredit za tu objednávku. Ale pokud děláte multichannel analýzu, tak zjistíte, jak je to doopravdy a že možná třeba po tom retargetingu ty lidi přijdou ještě přes nějaký e-mail, který jste jim poslali, no a ten retargeting se tváří, že je strašně úspěšný, přestože vám lidi konvertují z e-mailů. A ten problém vyhodnocování efektivity e-mailů versus retargetingu je třeba v tom, že naprostá většina e-mailových platform neměří konverze a rozhodně už je potom neporovnává s tím retargetingem a tyhle ty dvě v zásadě jako nejčastěji používané retargetingové platformy se si navzájem nepopovídají o tom, která může za to, že tu konverzi udělala. Takže to je mimo jiné jeden z těch výstupů té analýzy, která vlastně jakoby dokáže říct, který z těch kanálů dává smysl, na čem máte pracovat, kam když tu energii nasměřujete, tak získáte pravděpodobně víc zákazníků. My teda za to ruku do ohně nedáme obvykle, ale zatím pokud klienti dělali nějaké změny na základě těch analýz, tak to dávalo smysl a k nějakému efektu to vedlo. Rozhodně se ta analýza vrátila. Ještě mě napadá jedna věc potom, když už jste jako ten větší biznis a máte třeba jednu performance agenturu a jednu kreativní agenturu, tak je můžete potom donutit, aby se mezi sebou trumfovali, co teda vlastně funguje líp. A smát se, jak vám to vydělám. Super. Otázky publika. Určitě se chce někdo něco zeptat. A než si to rozmyslíte... A zdá se, že někdo rozmýšlí opravdu rychle. Kolik peněz mi vydělá kampaň, aniž bych to byl schopný změřit, protože člověk se mi koukne na stránky, zjistí, že mám produkt skladem, zajde do krámu, koupí to tam. Já jsem četl nějakou studii, že z PPCček by to mělo být obecně
až tak $6, který mi to vydělá, na $1, který mi to vydělá online. Ono samozřejmě... Já nevím, co dělám s tím teda. To samozřejmě jako záleží jako na zboží a tak dále, jestli jste to někdy zkoumali. Když to odpověď zkrátím, Google na tohle to dělal studii a někde na nějakém webu, jehož URL si nepamatuju, protože je hrozně moc dlouhá a je to něco jako business a pak tam je nějaký insights a tak dál, tak má takovou jako doklikatelnou, strašně hezky graficky vyvedenou věc, ve který si můžete naklikat industry, ve kterým se pohybujete a tam máte statistiky takzvaného ROPO efektu, to znamená lidí, jaký je poměr mezi tím, že lidi hledají online a nakupují offline. To je to nejjednodušší, co můžete udělat a na co se podívat. Ta samotná analýza jako taková tohle z toho typu je buď to šíleně drahá, protože opravdu to vyžaduje reálný výzkum a v zásadě až jako výzkumnou agenturu, která prostě bude zjišťovat, kde se ty lidi vzali. A což tímto děkuju Google, že to zainvestoval. A na druhou stranu, druhá varianta, jak těm datům dospět, je vytvořit nějaký důvod, proč ty lidi se vám na té prodejně identifikují, že byli na webu. My máme ještě jako jiný příklady s tím offlinem, že máme klienty, kteří třeba mají telefonní čísla a samozřejmě jim lidi víc zavolají, než udělají konverzí na webu. A tam se potom dá pracovat například s tím, že máte nějakou technologii, která vám na webu rotuje třeba 50 telefonních čísel a podle toho, na který ten člověk zavolá, tak vy víte, který to byl, ze který přišel kampaně, protože ta platforma to potom spáruje a řekne, že pokud v 7.50 někdo volal, tak v 7.50 viděl toto telefonní číslo jenom tenhle ten člověk. Takže tímhle tím způsobem se dá pracovat s telefonníma číslama, což je jeden z těch způsobů, jak pracovat s neměřitelnýma věcma na webu. No, ta druhá věc s těma prodejnama je například o tom zjednodušit třeba těm lidem možnost rezervace toho zboží na prodejně, pokud ho máte skladem, tak říct, já si pro něj jdu. V tom momentě, pokud to ten člověk udělá, tak mu můžete vygenerovat nějaký třeba kus kódu nebo nějaký QR kód, který on bude mít v mobilu a přijde s tím. Čili ta jednodušší a levnější varianta v zásadě je to nějakým způsobem propojit a ty lidi motivovat a zjednodušit jim cestu k tomu, aby oni k vám přišli a ty data vám poskytli sami, že to jsou zase oni. A to je v rychlosti to, co se jako reálně dělá pro to, abyste vy sami přesně věděli data, které jsou z vašeho biznisu. Já jsem to teda pro klienty zatím nedělal, já jsem si takhle akorát našel manželku. Ale budu rád určitě na dalším nějakým projektu s váma si to vyzkouším. Prosím, tady. Stále se snažím využít tu příležitost mezi, ale jste dobrý. Ahoj všem, Romane, Lukáši, já bych se chtěl jenom zeptat na nějaké praktické doporučení, jak s těmi multi-channel reporty v Analytics pracovat, protože na rozdíl od toho standardního reportingu jsou dost osekaný. Vlastně jediná metrika, která tam tak je počet konverzí, nebo respektive hodnota konverzí, nemám tam dostupný vlastní dimenze, nemůžu tam tak segmentovat, jako můžu normálně. Tak jsem se jenom chtěl zeptat v návaznosti na to, že tady zazněli několikrát, jestli byste mohli něco praktického doporučit, nebo případně jak s tím odborněji pracovat. Jo, tak takhle, tam my tuhle tu funkcionalitu, já bych řekl, trošku hackujem. V Analytics používáme, a já to mám, nebo bylo to i ve školení, který jsem školil, jeden hack, který dělá to, že se každá návštěva považuje za konverzi, to znamená, že vy potom dokážete měřit i konverzní poměry těch cest, to znamená, pokud uživatel přišel z banneru a potom ze searche, tak si dokážete spočítat, kolik procent, jaký je konverzní poměr, když ty lidi přijdou touhle variantou do objednávky. A pokud potřebujete porovnávat konverze do konkrétních produktů třeba, nebo do nějakých jako custom dimenzí, tak to nejjednodušší, co je možné udělat, je vyrobit si vlastní jako další profil v Analytics a definovat různé konverze pro různé typy produktů, které si ty lidi koupili. A potom ty multi-channel analýzy vyhodnocovat k těm různým cílům. Není to tak
tak krásný a tak praktický, jak by si člověk přál, ale zatím je to nejjednodušší a největší jako quick win, který jsem v tomhle tom viděl, ale mám za to, že v tomhle tom směru by se měli analytics trošku zlepšovat a doufám, že ty data budou víc k dispozici, aspoň v Universalek do budoucna, protože jako jo, ten multichannel modul je něco, co je úplně jako oddělenýho, jenom to vypadá, že to do analytics patří, ale technicky evidentně to je, sedí trošku vedle a pracuje to jenom s něčím. Jak říkám, my pracujeme s tím, že rozdělujeme ty cíle Google do separátních sekcí, aby jsme třeba měli oddělený produkty dražší, levnější a věděli, že prostě tenhle ten zákazník má jinou hodnotu než jiný. Rychlosti. A pak samozřejmě, jak s tím pracovat, tak jednoznačně v Excelu, protože nikde jinde z těch multichannel dat se toho tolik nevykouká. Přímo v těch reportech toho tolik vidět není. Je potřeba si to v Excelu spárovat a pospojovat. Nebo v něčem ještě sofistikovanějším. Děkuju. A nebo si pořiď Adobe Analytics Premium. Jo, nebo samozřejmě si pořídit něco zajímavějšího. Tak ještě nějaká otázka, že tady budu suplovat Miloše, abych mu nemusel vracet mikrofon. Tam Kamil ukazuje na někoho, kdo se možná hlásí, nebo já nevím, jestli to je nějaká mimika. Jo. Jo, tak to byl nějaký dobrý vtip jenom. Někdo se přeci jenom hlásí o slovo. Dobře. Děkuji, tak já si přeci to vemu ten mikrofon. Ty analýzy nejsou úplně levné, když jsou ty, o kterých mluvíte v tom velkém rozsahu, ale dali jste tady několik příkladů analýz, které nechtějí, nevím, jakou zásobu dat, které vycházejí třeba z GAček a je tam vklad toho analytika poměrně jednoduchý výstupy, které ale můžou opravdu ten biznis někam posunout. Když se zeptám tak, jak bych očekával, že se zeptá náš klient, kolik musím investovat do reklamy, aby taková analýza multikanálová všech těch zdrojů reklamních měla pro mě vůbec smysl? Tak pokud, já bych to možná trošku rozdělil, pokud jako klient investuju hodně do retargetingu, tak mi stačí řádově velký desítky tisíc nebo malý stovky tisíc měsíčně na to, nebo za to období, za který se to analyzuje, čím kratší období, tím vlastně líp, čili hodně peněz na krátký období, tak v tom případě u retargetingu stačí relativně malý investice, tam pracujeme s těma datama poměrně kvalitníma. Pokud se bavíme o nějakým jenom displejovým typu marketéra nebo, jak se tomu říká, nechci investora do reklamy, ale displejových kampaní bych se spíš radši bavil o milionech peněz měsíčně. Aspoň jako přes milion, protože za to už si koupíte dostatečné množství impresí, tak aby v tom šlo dělat nějaký statistiky, protože prostě o 30% uživatelů přijdete, protože se vám prostě přetrhnou cookies a podobně. A jsou tam další takovýhle podobní technické zrady, čili jakoby pokud těch peněz investovaných je hodně, tak je dostatečné množství dat pro to, aby se z toho dala udělat aspoň nějaká první výkopová analýza, ze který se pak zjistí, že je dobrý investovat třeba dvakrát tolik, aby to mělo ještě větší efekt. Moje poslední otázka je, zdá se mně, možná je to jenom špatný dojem z toho, jak jste vyprávěli ty příběhy, že si klienti objednají ty analýzy tak řečeno one time. Je to něco, co je zvykem, anebo je to něco, co má smysl dělat pravidelně, anebo je to něco, co se prostě, po čem je poptávka, ta analýza se udělá, dají se doporučení a tím to končí. Já si myslím, že
Samozřejmě, tak jako bych asi si podřezával vlastní větev, kdybych tvrdil, že se to dá vyřešit jako rychle, jednoduše, ale zase na druhou stranu lze si domyslet, že některé ty věci v tom hrajou poměrně podstatnou roli. A pokud se bavíme o cestě zákazníka, to znamená nějakému jako myšlenkovému pochodu, vývoji, kdy se bavíme o nějakém konkrétním produktu, a tak jakoby první věc, která tam vždycky nebo dost často funguje, nějaká sezónnost, velmi často a samozřejmě na drtivé části trhu jako Vánoce, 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 ale jinde to může být jinak, tak to je jako jeden důvod, proč to dělat minimálně 2 roky po sobě. A pak je tu jako druhý efekt, který zase jako po těch 2 letech už se ta situace jako trošku změní. A vězte, že, nebo zase myslím, že je poměrně jako přímočarý, když řeknu, že prostě nějaký rok 2000, asi u nás spíš tak třeba 7 versus 2009, jestli to odhaduju dobře, před Facebookem a po Facebooku, to je prostě jako poměrně razantní změna, která s tím zacvičí. A stejně s tím prostě zacvičejí mobilní technologie, stejně s tím cvičí furt něco dalšího. A samozřejmě nechce usnout na růžích ani ta konkurence, kterou většina z nás nějak jako má. Takže jako kontinuálně to prostě dává smysl, jednoznačně. Reálně v podstatě výstupem té analýzy jsou nějaké doporučení toho, co by se mělo dělat jinak. Takže v podstatě nejpozději po tom, co se zapracovaly ty doporučení a otestovaly se, tak stojí za to udělat tu analýzu znova, minimálně pro jakoby přeanalyzování a zjištění toho, získání té zpětné vazby na to, jestli ty věci vůbec fungovaly, jak fungovaly, kolik procent čeho nového přinesly a hledání dalších cest. Typicky, když je třeba řeč jenom izolovaně o těch kampaních, tak na základě jedné analýzy můžete přijít opravdu s nějakýma třeba 4, 5, 7 doporučeníma věcí, které se dají dělat jinak. Něco z toho jsou hypotézy, které se potvrdí, a něco z toho jsou hypotézy, které se nepotvrdí. A v některých věcech se zase otevře další nový potenciál. Takže když bychom se bavili o tom, že máme inzerenta, který investuje měsíčně přes 1 000 000 do kampaní, tak se dá říct, že po každém měsíci se dá udělat multichannel analýza, ze kterých vypadnou další nové poznatky toho, co by mohl dělat jinak. A vede to k tomu, že prostě během půl roku se ten media mix zoptimalizuje takovým způsobem, že opravdu jakoby se zvýší konverzní poměr za stávajícího rozpočtu řádově o jako znatelný jednotky nebo možná i 10%. Takže jako jednou tou analýzou byste dospěli jenom nebo získali nějakou inspiraci, jak se to dá dělat, a těma opakovanýma zjišťujete, jestli ty změny a úpravy opravdu fungují. A dá se říct, že ty opakované analýzy potom ani nejsou tak náročné, protože už v zásadě víme, co hledáme, čili jako ekonomicky se to pořád vyplatí. Já dodal jednu zajímavou věc, která zazněla na konferenci Adobe, a Adobe tu studii teďka vydalo a myslím si, že do ní hodně bude tlačit. A oni se teďka pokoušejí nějakým způsobem ukázat vlastně, co to znamená dělat digitální marketing dobře. A udělali to poměrně pro mě zajímavým způsobem, že se snaží porovnat vlastně v různých vertikálách určitý metriky, který na těch webech vidějí. To samo o sobě je trošku jako nešikovný, protože všechno zprůměrujete, každý klient je jiný a i napříč tou vertikálou se to jakoby hodně liší, ale oni se snaží tohleto nastavené měření toho výkonu dál sledovat za rok potom, za další rok, a vysledovali docela zajímavou věc, že ty firmy, které ten první rok dopadly dobře, byly mezi 20% percentilem vepředu těch, kteří měli ty metriky dobrý, tak za ten rok většina z nich v té kategorii dobrých zůstala a navíc se dokázali zlepšit ještě rychlejc než ty ostatní. Takže ten propad mezi těma nejlepšíma a těma horšíma se zvětšuje. A to už je něco, co už průměry jako neskrejou, tam už prostě
je vidět to, že pokud ta firma opravdu to myslí vážně a do pojetí digitálního marketingu, jak ho dneska vnímá Adobe nebo většina lidí, kteří se v tom motají, Digital Analytics Association, další spolupracující asociace firmy, který vyrábějí takovýhle nástroje, tak je tam vidět, že prostě pokud to fakt myslíte vážně a věnujete se tomu, tak k tomu zlepšení prostě dochází a je to vidět natolik dobře, že to je vidět na průměrných číslech z celého odvětví. Jasně, to jenom potvrzuje to, že pokud měříte a děláte rozhodnutí na základě nějakých dat a víte na základě čeho se rozhodujete, tak můžete být úspěšný a víte, jak to zlepšovat a zlepšujete to. A pokud jednou náhodou máte trošku štěstí, jenom jste měli dobrý nápad, tak ten prostě jako na to nemáte štěstí každý rok, takže jako příští rok se vám to potom vrátí. Čili ty, kteří úspěšní jsou, nejsou úspěšní kvůli tomu, že to byla náhoda, ale protože prostě do toho šli dobře a v naší branži prostě pracovali s datama, optimalizovali, nevěřili jenom svýmu úsudku, ale hledali tu realitu a snažili se objevovat to, jak ten jejich biznis reálně funguje a hledali tu zpětnou vazbu a hledali ty chyby, hledali to, co dělají špatně. Pak to mohli napravovat. Pokud prostě byste fungovali tak, jak to dělá spousta tady podnikatelů u nás, že prostě má dobrý nápad a věří v něj, ještě po tom, co zkrachovali, tak prostě úspěšní být nemůžete. Klíčová slova jsou best of the best. Tak, děkuji Lukáš za ten optimistický vzmach toho závěru. A byl to hezký message na závěr, děkuji vám. Přátelé, hosty našeho večera byli Roman Appeltauer a Lukáš Čech. Děkuji vám.